Krásný podvečer, mé milé ženy. Je mi ctí a potěšením, že tady mohu dnes u povídání přivítat Veroniku Hladišovou. Ahoj, Veroniko. Ahoj, děkuji moc za tady za uvedení a za pozvání hlavně. Já jsem moc ráda, že jsi přijala moje pozvání. Kdybyste chtěli Veroniku najít, tak její webovky potom budou tady u videa, ale je to www.tvořeniodsrdce. A protože já jsem viděla nějaké její výrobky a byly to konkrétně mandaly a já tam v tomto srdce velmi, velmi viděla a vzalo mě to přímo za srdce, tak proto jsem jí oslovila s přáním, jestli přijme moje pozvání k tomuhle rozhovoru. Takže jsem moc ráda, že se tak stalo a ty výtvory byly opravdu krásný. Veru o sobě říká, že je kreativní tvořivec z toho jejího tvoření to opravdu září, to srdce, velký, krásný srdce. Je to tvoje původní povolání, Verunko? V podstatě ne. Ale tím, že jsem už od malička milovala kreslení, tvoření a navštěvovala jsem i Zušku dlouhá léta, tak je to takové moje přirozenost, no. Takže jsem se jenom k tomu zase vrátila po x letech, kdy jsem měla další pauzu a zase mě to nějak oslovilo a táhlo mě to k tomu tvoření zpátky. Uh-huh. Byl tam nějaký impuls? Pamatuješ si přímo nějaký předěl, kdy tě to zase přitáhlo zpátky, co se stalo, nebo jak dlouho byla ta odmlka mezi tím? Ono v podstatě... Hned po střední škole jsem odjela do zahraničí a tam opravdu nebyla možnost, neměla jsem příležitost nějak kreslit, tvořit, ani mě to nějak nenapadlo. A jakmile jsem se vrátila, asi skoro 4 roky jsem tam byla, já jsem se vrátila, poznala jsem teďka nynějšího manžela, tak jsme spolu začali chodit a tak nějak jsem začala už pomaličku se k tomu zase navracet, že... jsem chtěla tvořit nějaké originální dárky rodině, hlavně teda přátelům. A tak jsem to začala zkoušet tak postupně pomaličku různé techniky, všechno možné. Nebyla jsem nikde jako ukotvená, nebo jo, a pak jsem zase to na chvíli vzdala, zase mi to nešlo. No a potom jsem se dozvěděla o jedné ženě, která vedla kurzy intuitivního kreslení. No a tak od té doby v podstatě to už je teďka 6 let zpátky, co jsem začala takhle na ty kurzy chodit. A tam jsem si intuici vlastně hodně prohloubila a začala jsem s těma mandalama. Ty jsem chtěla teda tvořit už díl, to už bylo další takové přání moje, ale nevěděla jsem, jak na to. Takže volali tě mandaly, vyloženě. Otevřel, ano, ano. Vnímám to tak, že když se ti to svítíčko otevřelo trošku, tak se projevil tenhle dar krásné té tvořivosti a zavolali se tě mandaly. Aspoň to takhle jako vnímám, že tímto... Mandaly, ano, mandaly si mě zavolali, protože já jsem vlastně obdržela kdysi jednu mandalu, moji osobní vlastní na míru, přímo nakreslenou, a byla jsem úplně v úžasu, jak to sedí a jak se začaly dít i věci pro mě, jo, že to byla vyloženě mandala na podporu sebevědomí a já jsem tou dobou se bála jezdit v autě. No a jakmile jsem tu mandalu jako obdržela, tak asi fakt po pár týdnech na to jsem z něčeho nic šla, říkám nic, tak já jedu. Sedla jsem do auta a jela jsem. A vůbec jako fakt jsem nechápala, proč jsem to udělala, co se stalo. Takže já věřím, že ta energie, která byla prostě pro mě přímo na míru, vykreslená a zakreslená do toho kruhu, do té mandaly, protože to je kruhové obrazce, mandaly jsou vlastně energetické, hodně zesílená energie tam je. A pokud je to ještě na míru a je to osobní mandala, tak to více na toho člověka ještě působí. Aha. Takže já jsem prostě začala jezdit a od té doby řídím a nemám s tím problém a miluju to a opravdu jsem tak nějak uvěřila, že to prostě funguje. Takže to vnímáš jako léčebný prostředek i? Nejenom jako cestu. Určitě jako
Určitě ano, protože už jenom to, že když třeba i člověk sám třeba kreslí, jo, vykresluje si mandaly, tak už to je pro něho léčivé, protože vykresluje obrazce, které zrovna ta jeho duše potřebuje, aby se vykreslili, a kolikrát je to v podstatě taková ta automatická kresba, kdy člověk neví a jede a kreslí a vykresluje si to, co potřebuje pro to svoje tělo, mysl, sklidnění, harmonizaci, a to se mu tam vykreslí, když se kreslí sám pro sebe. Jo? Když já kreslím pro někoho, tak se na toho dotyčného napojím na dálku, musím znát jeho jméno, datum narození, a podle toho potom mi informace přichází, ať už v barvách, v symbolech, nebo i ve slovech, jo? Že vypisuju i informace, intuitivní výklad tam k tomu mají. Takže toto už tím, že já už tu intuici mám jakoby takovou jako více rozdětou, už se dokážu více na ní soustředit a napojit, tak už jakmile jsem začala prostě cizím lidem kreslit, tak jsem už pochopila, že to funguje a že mi předává ta dotyčná duše prostě ty informace, které potřebuje vědět. No a tu harmonizaci těch barev, těch symbolů, to, co je v tom kruhu zakresleno. To je krásný. Takže děláš takhle na míru prostě. Mandaly jako léčebný odrazy. To je nádherný. Takže to se dá úplně, já vlastně pracuji úplně stejně, akorát, že dělám vizualizace. Jo, namlouvám. Ale vlastně ten výsledek je jiný, ale technika je, tu máme naprosto stejnou, teda ten postup. To je krásný. Takže když by někdo chtěl teda udělat mandalu na míru, tak se na to může obrátit. A ty můj takový ano, a není to jenom o tom obrázku a té energii, která je v něm zakreslená, vykreslená nebo vymalovaná, tak samozřejmě i plus ty informace navíc ještě, které k tomu obdrží. Ano, ano, to je stejný. To je krásný. Ještě si tě zeptám, o kterém daru by si řekla, že je tvůj srdeční? Je to tady ta komunikace s tou duší, nebo to, že vlastně vystihneš tu podstatu toho, co ten člověk zrovna potřebuje, a vložíš to do toho obrazu? Jak bys to vyjádřil? Jak to cítíš? No, ono, já věřím, že toto totiž dokáže každý člověk. Dokáže a zvládne každý člověk. Takže myslím si, že tady tenhle dar není jakože to nacítění, naladění se, prohlubování intuice, že to nemám jenom já, to dokáže každý. Jenom a kdysi dávno to lidé uměli. Jo, jenom my jsme se hodně odpojili od sebe samých a taky od zdroje, od univerza, od matky země, a tím pádem pro spoustu lidí v tom zhonu pracovním procesu a kolem dětí, kolem domácnosti. Nejsme v tom klidu a v tom tichu a středu. A spousta lidí, to potom samozřejmě to neumí nacítit, ale zvládne to každý, takže takový dar, nacítění se, prohlubení intuice, to zvládne každý. Jsem ráda, že to zmiňuješ tohle, já s tím úplně souzním. Já vlastně mým přáním je, aby právě ženy, a samozřejmě nejenom ženy, ale tak teď se probouzí hlavně ženy, aby touhletou cestou sami k sobě zpátky šly a aby se vlastně dokázaly léčit sami. Jo, to je právě to, o co nám společnými silami jde. A krásně se to vyjádřila, děkuju moc. Zeptám se tě ještě, máš ty sama právě, když jsem mluvila o tom usebrání se do toho klidu, nějakou třeba techniku, kterou používáš každý den? Něco, co by si mohla poslat dál? Určitě mám takovou svou meditaci předtím, než se napojím. Předtím, než vždycky si kreslím. Ale jelikož máme doma 3letého syna, tak na nějaký klid úplně tak čas není, ale ve chvíli, kdy jde spinkat, kdy mám já čas sama pro sebe, tak v té chvíli já pracuju. Jo, takže pokud někdo potřebuje mandalku, chce jí, tak si usedám až potom večer v klidu, kdy je ticho, a mám určité svoje rituálky, mám svůj takový
rituální stoleček, jo, kde si dám ty svoje věci, kamínky, pyramidku, mám svoji svíčku a takové. Takže si udělám vždycky takový ten prostor na to sklidnění, krátkou meditaci, napojení na univerzum, matku zemi a potom začínám, jo, s napojením a s vykreslováním. No a během toho vykreslování člověk, když kreslí, tak jako automaticky já nikdy nevím, co tam bude v tom obrázku, protože to mi vždycky tak nějak sděluje ta duše, jo, že vykreslí se nějaký symbol a potom teda většinou ten symbol je pro toho člověka velice důležitý. V té chvíli dané, které to nakreslím a v tom období, v té fázi životní, v které jsou, tak v té zrovna je to pro ně to podstatné a to důležité. Krásně vyjádřeno. Já to vlastně mám úplně, to je, kdyby jsme mluvila z mý duše, to je přesně takhle pracuji já. Dvou a půl letá dcera a v noci takhle tvořím a přesně takhle se i když se takhle připravuju, napojuju úplně stejně, akorát teda u tebe výsledek je mandala a u mě nějaká vizualizace s poselstvím a ano. Je to úplně stejný. To je... Ano. Ano, a je to stejné podle mě i u tance, u zpěvu. Prostě to, co je člověku blízké, tam, kde ta kreativita a ta tvořivost ho láká, tak to nemusí být jenom kresba, malba nebo vizualizace, jsou to i tance, jsou to zpěvy, hudební nástroj, jo, je to cokoliv, háčkování může být, jo, prostě cokoliv, jakákoliv tvorba, kde se člověk napojí sám na sebe do toho svého klidu. Krásně vyjádřeno, Vrnko, děkuju. Ještě bych se tě chtěla zeptat, jestli máš nějakou takovou svoji srdeční mandalu, kterou si pro někoho dělala. Samozřejmě jsou všechny, že jo, protože se napojíš a dáváš do toho kus sebe, ale jestli nemáš třeba nějakou historku víc s tím spojenou, nějakou něco takového zvláštního, co by tě napadlo. V podstatě každá ta mandala, jak jsi teďka zmínila, mě bere za srdce, protože každý ten člověk a ta duše toho člověka je jedinečná a originální a já to vidím, že pokud se někomu, většinou se říká, když se ti líbí ta mandala od něho, tak se ti v podstatě líbí ten člověk. Jo, tak tě něčím láká, přitahuje a tak to je. Ale mě opravdu lákají všechny, jo, protože já jsem vždycky v úžasu, co mi pod těma rukama vzejde a jak nádherná ta duše je. Ale mám opravdu jednu, moji jako blízkou mému srdci, a to je mandalka mého syna. Tu jsem kresla, když měl rok a mám ji dokonce i na stránce facebookové vyzobrazenou, taková je zelená, právě krásná zelená srdeční čakra má barvu zelenou, takže je krásně zelená a taky i s přírodou spojená, jo, ta zelená. Takže tady tahle pro mě je asi nejvíc. Ani ta moje není pro mě tak jako silná pocitově pro mě, ne, jako ta od toho syna. Takže asi tak. Krásný, silný napojení. Ty jsi tady zmínila už několik krásných poselství, aspoň já to tak vnímám. Že tedy každá to máme v sobě, nebo každý to máme v sobě, ale tak teďko mluvíme pro ženy. A takový nějaký poselství tvoje, který by si ženám teďko chtěla sdělit, co ti tak přichází na mysl, na duši, na srdce? Přichází teďka poslední dobou hodně velké poselství, a to bych chtěla zdůraznit, protože taky jsem matka, nejenom žena, ale už i matka. A moc vnímám, že ten čas sama pro sebe je velmi důležitý. Že nás cokoliv, co děláme i neděláme, ale v našem čase pro nás, i kdyby šlo jenom o 15 minut nebo půl hodinku, hodinku, tak je náš a ten náš čas nás vlastně dovyživuje a dobíjí a potřebujeme ho. A moc teďka vidím kolem sebe žen, které jedou
energeticky se vyčerpávají, fyzicky se vyčerpávají, všechno pro domácnost, pro děti, pro partnera, ale sebe nechávají až na tom posledním místě. A to si myslím, že je důležité pro ženy, aby si uvědomili, že jakmile nejdřív vyživí sebe, tak potom mají dostatek energie pro ty ostatní, ale hlavně budou i v souladu sami se sebou, budou spokojené, nebudou frustrované, nebudou náladové, budou mít ten svůj čas pro sebe. Takže ženy, milé, dejte si pro sebe ten čas, svůj čas, i kdyby šlo jenom o půl hodiny ve vaně, s vínkem, nebo s knížkou, nebo procházka, cokoliv, ale dopřávejte si to, ať jsme v klidu, v pohodě, v lásce a tak bude potom fungovat i ta naše rodina a domácnost. To je tak nádherný poselství, že no, shrnula jste úplně nádherně. To je přesně ono, že na sebe zapomínáme. Ano, v té honbě za něčím všim možným. Je to přesně tak a je to opravdu důležitý. Já říkám, že kdyby to mělo být 5 minut, že si uvaří kafe a dají nohy nahoru. I to může působit jako týden blázní pro tu honěnou ženu. Je to tak. To bylo krásné poselství. Runko, naposledy se tě ještě zeptám na závěr. Je něco, na co jsem se tě nezeptala a co bys ještě chtěla k tomu doplnit? Samozřejmě, že všechny odkazy na tvoji tvorbu, na tvoje webovky, na tvoji stránku, kde tě najdou ženy, když budou chtít, tak dáme všechno k tomuhle rozhovoru. Ale ještě něco, co třeba, jestli něco chystáš, nevím, co plánuješ, co je teďko tvoje největší přání, nebo cokoliv, na co jsem se nezeptala. Teďka jsem rozjela tvoření pro ženy, hlavně teda pro ženy, ale chci časem i pro děti vytvořit kruhy tvořící. Už jsem teda započala s nimi, zatím teda malujeme, určitě bych chtěla i kreslit jako intuitivně s lidmi, s dětmi, ponořit se hezky do té tvorby, aby každý se napojil sám na sebe a uměl si pomáhat i s různými tématy, které řeší, protože i toto jde krásně zpracovat i přes tu kresbu, malbu, dá se to krásně. Takže toto a plus mám i vytvořené karty inspirační, takže kdyby někdo měl zájem, tak vše, co a kdo byl mou inspirací a mými takovými učiteli životními, tak všichni jsou v těch kartách zakomponovaní a je možnost i si je zakoupit. Takže i tu intuitivní tvorbu jsem dala i do karet. To je krásný. Takže to všechno tam dáme, tyhle ty informace, aby jsme si to mohli najít potom. Ještě jenom tak naposledy, co mi k tomu tak ještě přichází, že takový to zapomenout na všechny ty zaklínadla, který jsme slýchali od malička. Ty neumíš kreslit, ty prosím tě nikde nic nekresli, ty to neumíš. Netýká se to jenom malování, ale i zpěvu a dalších možných dovedností. Setkávám se s tím pořád dokola. Že bych chtěla tak jako ženy, určitě mi v tom podpoříš, vyzvat k tomu, aby začaly. Určitě. Určitě plánuji i skupinku na toto téma, přesně to, co jsi teďka zmínila, protože takhle jsem dokázala odblokovat i, nevím, jestli jde vyloženě o nějaké trauma, asi ne, ale spíš blok zkreslení u své tchyně, které bylo kdysi řečeno, že neumí kreslit a paní učitelka ji nevystavila jediný obrázek. Takže ta mi řekla, ne, já kreslit nebudu. A já říkám, ale ta intuitivní kresba je úžasná v tom, že tam se jako nehodnotí. Neříká se, to je krásné nebo to je škaredé. Prostě tam to hodnocení tam odpadá. Prostě je to výraz a informace té naší duše, to, co potřebujeme dát na ten papír. A jakmile slyšela, že se to nebude hodnotit, tak začala a kreslí doteď a kreslí ráda a když má nějaký problém nebo cokoliv, tak vykresluje.
a jede. Takže určitě začít, nebát se toho. Vezmu, prostě umím držet tušku, umím držet pastelku, tak jedu. Ale najít si ten čas a o tom ano, to je. Ano, ano, je to zase o tom si najít na sebe ten čas. A je to jako cesta, zase část cesty k sobě. Tak já se budu těšit, že nás potom pozveš do svojí skupiny, když ji budeš mít, tvořící. A přeju ti, aby si otvírala co nejvíce žen na své cestě, takže za tebou přijdou a požádají ti o to, aby si jim tu cestu do hloubi jejich duše trošku ukázala pomocí toho, jak nádherný mandaly tvoříš. A milé ženy, to byl dnešní rozhovor s Verunkou Hladišovou. Bylo to krásné povídání, bylo opravdu i z mýho do srdce, i z mý duše, jako kdybych to dělala já. Moc ti za to děkuju, Verunko. A budu se těšit určitě někdy zase s tebou na viděnou a milé ženy, všechny informace o Verunce najdete tady u tohohle krásného povídání a bylo mi ctí a potěšením, že jsi přijala moje pozvání. Mě taky a moc děkuju a všechny zdravím a nebojte se si ten čas najít pro sebe. Takže a děkuji mnohokrát. Taky děkuji. Ano, já taky. Tak milé ženy, zatím ahoj, zase někdy u dalšího povídání.